Systém kontroly tlaku v pneumatikách zobrazuje aktuální tlak v pneumatikách na přístrojové desce a na multifunkční obrazovce. Upozorní řidiče, pokud je tlak v pneumatikách příliš nízký. Po kontrole tlaku ve všech čtyřech pneumatikách za studena a v případě potřeby provedení seřízení podle hodnot tlaku uvedení na štítku na dveřích řidiče. Referenční hodnoty tlaku v pneumatikách lze resetovat prostřednictvím multifunkční ovládací obrazovky.